Shim to the Rimava, ye tak teď mi rychle napište, jestli mám zařídit ještě jeden prémiový cvik. Protáhnout, byl jenom na vás, čekám tady pár vteřin. Ale chtěli se to stavit. Dva, jedna, drž nahoře pořádně tady, no. Spoj do hromad. Zadek, kolena, kolena, zadek, hokej. Dobře. A dva, nechce prokle, ale pořádně rychle. Kdo už umřel? Kdo už umřel? Žen. Jdeme na to. Takže, zvládli jste posunutí. Tak, tu závěr. Vrátíme se zpátky na záda. Dva. Úplně se rovný na kolečku to záda. Se ramena hodně do a se naopak rovný. A pak se vlastně dostávám naopak s břichem a rámec. Na chodidla. Pojď pomaličku na hře. Tak. Protáhnu. Vytáhnu již vysoko.